ty firmy, které se rozhodnou investovat do dat, vůbec se vydat tou cestou směrem k lepšímu využití dat, tak na začátku celkem často je vidět, že se jako chtějí koupit nějakou technologii. Že se chtějí koupit nějakou kouzelnou krabičku, která jim ty data vyřeší a dodá. A tohle je zbožný přání, tak to jako v realitě moc nefunguje. To, co v konečném důsledku pomocí lepších technologií a pomocí změny procesů a nějaké jako dlouhé doby je potřeba udělat, je změnit to myšlení lidí ve firmě a změnit vůbec to, jak spolu ti lidi komunikují. A to znamená, to jádro, to skutečné kouzlo, když se podaří začít líp využívat data, tak to spočívá v nějaké změně firmní kultury a změně myšlení těch lidí, kteří tam pracují, spíš než v tom, že se koupí lepší technologie. Takže když najednou přijde informace, tak jak to ve firmách chodí, přestává se nám prodávat tadyhle jogurt na severní Moravě, tak ta otázka je, jak ti lidi začínají reagovat. A v datově řízené firmě ti lidi ví kam jít pro tu informaci, ví s kým mluvit a jsou schopní ten problém za prvé detekovat mnohem rychleji, za druhé jsou schopní ho řešit mnohem rychleji a za třetí ještě se z toho řešení učit. No? To znamená, že oni se jako zlepšují v čase. Takže ten pokrok potom tam je víceméně exponenciální. MIPCON má asi 150 lidí v tuhle chvíli a z toho tak 140 z nich se věnuje implementacím SAPu, primárně SAPu Retail, implementacím datových skladů, portálů a různých dalších řešení. A můj tým v rámci MIPCONu dělá všechno možné od analytiky, datové analytiky, přes procesní poradenství po business consulting. Takže my většinou pracujeme, těch mých několik lidí, s klienty, kteří už mají ať už SAP nebo nějaký jiný robustní informační systém, mají data v docela rozumné kvalitě a chtějí se začít zamyslet nad tou otázkou, jak je líp využít. A to, co s nimi děláme, má spoustu různých podob. To znamená, někdy si s nimi potřebujeme popovídat o tom, jakým způsobem spojit data z různých prodejních kanálů například. To je často jako operace zase na několik jako měsíců vůbec jenom dojít k tomu, že můžeme začít analyzovat zákazníky od toho, jak se pohybují na webu, k tomu, jak, co si prohlížejí vůbec jako na webu, co nakupují v kamenných obchodech. Protože jsme schopni identifikovat zároveň online a offline, to je jedno velké téma. Ale úplně od jinu. My třeba jako firmám pomáháme líp řídit sklady, fyzické sklady. To nemá s marketingem a s zákazníkem nic společného, to jenom znamená úplně jiný najednou problém. Máme v obrovském skladu někde v Říčanech 200 skladníků, ti tam různě běhají, něco nosí a my potřebujeme řídit, optimalizovat to, kam ten skladník zrovna teď, který v dalších 5 minutách půjde, co má přinést, který kamiony už jsou přistavený, který odjíždějí. A to je velice složitý matematický problém, který zase jako pomáháme například těm firmám řešit. Jako dneska pořád 90% analytiky se děje v Excelu. A na trhu je spousta jiných řešení. Od řešení SAPovských přes, jako jsou Business Objects třeba, přes Cognos od IBM, přes Tableau, který měl krásný jako interaktivní grafy, po Good Data, takže jako těch řešení je škála. A co se týče jako toho mého týmu zrovna, tak jako my jsme v podstatě technologicky agnostičtí. My pracujeme s tím, co ten zákazník má nebo co potřebuje a děláme nad tím buď ty úpravy, které jsou potřeba, anebo děláme vůbec analýzy jako v našem prostředí. Takže my máme svoje vlastní databáze, jako je SAP HANA, in memory, nesmírně rychlá databáze, do které můžeme nahrát ty data od toho zákazníka, dělat nad tím svoje vlastní analýzy s jinýma programama a potom to ještě prezentovat třeba v Tableau, anebo to zpátky jako posílat do SAPu. Takže těch variant jako technologických je spousta.